dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer, děkuji všichni. Děkuji všichni, dobrý večer. Asi i vy jste zachytili stejně jako já, dá se říct, zprávu včerejšího dne, to bylo vyjádření paní ministryně Marty Novákové, že Češi si můžou za ty vysoké ceny dát tím, že používají Wi-Fi. A já jsem si řekl, to je tak debilní výrok, že je napováženou, že takový člověk vůbec může být ministrem a ještě průmyslu a obchodu. Ale je pravda, že já jsem paní ministryni nějak předtím nestudoval, nerešeršoval, tak jsem si řekl, to se musím podívat, kdo to je ta dáma. Přece to popírá trh v celý svém základním principu. K mému úžasu jsem zjistil, že je manažerka roku 2016, že má firmu, jejíž hodnota byla oceněna na několik set milionů, že byla v předsednictvu obchodní a průmyslové komory, že má významný funkce v komoře obchodu a cestovního ruchu a já nevím, co všecko. Ocenění dostala za inovativní přístup. Jsem si říkal, tady mi něco nehraje. Dneska jako jediný médium byl web Český rozhlasu, který s ní vůbec jen rozhovor, kde ona říká, že její výrok byl nešťastný, ale každopádně tahle část, že se týkala jenom toho, co jí vysvětlují operátoři, proč, jak si drží cenu dat vysoko. Takže teď se můžeme ptát, to, co jsme viděli, teda nebo lidi viděli v České televizi, to byl záměr nebo nedopatření, obojí je nepřijatelný. Buď nekompetentnost nebo zločin, zjistěte to, novináři.